I když hlavní pořad otevírání pramenů se kvůli počasí přesunul do Domu kultury, neubralo mu to na působivosti. Luhačovice patří k nejvýznamnějším lázním České republiky. Není proto divu, že mezi hosty pořadu figuroval také hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák. Luhačovice jako město a zvláště lázně, to je prostě taková perla Zlínská. Je to něco, co nás prostě ve světě propaguje, takže samozřejmě je to město, které často navštěvujeme, ať už pracovně či soukromně. No a teďka, když je to otvírání těch pramenů, to je taková krásná tradice, skoro bych řekl navazující na otvírání studánek. Je vidět, že lidé tu vodu měli v úctě. Celou tu akci chápu jako určité vyjádření vděčnosti přírodě, která dala tomuto místu, tomuto regionu si dar, který slouží po staletí a tisíciletí vlastně pro léčebné účely, pro to, co je člověku nejdražší, jeho zdraví. Studánky a prameny v Luhačovicích symbolicky otevřeli folklorní soubory Radovan a pozdní sběr z Napajedel, domácí Malé Zálesí, ale i soubory z Valašska a Velké Býteše. Zahájili tak hlavní turistickou sezonu. Lázně však vítají návštěvníky v každém ročním období a jen ozdravných pobytů je zde 28 tisíc ročně. Významu Luhačovic také odpovídá rozvoj turistické infrastruktury. Když se podíváte, co se podařilo sem dostat v rámci kofinancování peněz cizích zdrojů, tak je to jedinečný počin a samozřejmě to od toho, že tady ti, jak už radní, tak samozřejmě i podnikatelé ví, co chtějí, proč to chtějí, co pro to udělají sami a na co potřebují pomoc a umí ty projekty vypracovat, takže tady šlo přes stovky milionů korun. Investované prostředky se nevracejí jen v počtu návštěvníků Luhačovic, ale přispívají k větší turistické atraktivitě celého kraje.